Nazýváme se Centrum kompetencí a to z toho důvodu, že se snažíme udržet živé téma kompetencí. Přijde nám, že se nějak vytrácí z toho světa vzdělávání a práce a proto jsme se rozhodli ho dát do našeho názvu přímo. A posláním v České republice je rozvíjet vzdělávací aktivity, které pomohou identifikovat potenciál jednotlivce, podporujeme diverzitu lidí a to, že mají uplatnit svoje silné stránky nejen na trhu práce, ale v životě a rozvíjet svoje kvality, svoje silné stránky. My hodně pracujeme s kreativitou, znamená to, že využíváme různé techniky, ať už to jsou třeba projektivní kartičky, práce s výtvarnem, jako jsou třeba koláže, kreslení a tak dále, ale není to samoučelné, kreativita pro zábavu jen. Jde o to, že člověk vlastně díky jinému přístupu nahlédne na ten svůj život trošku z jiné perspektivy, odhalí nějaké skryté věci, které si předtím ani moc neuvědomoval a na konci je potom úročí těch matatelných tvrdých výstupů. Marketing děláme po osobní linii na základě vlastních zkušeností, které potom předáváme těm klientům. Snažíme se asi spíš budovat nějakou síť a na základě té vlastní zkušenosti pak nás jde doporučují dál. Národní cena nám pomohla a ten úspěch, který v sobě nese, získat pohled zvnějšku na ty naše aktivity, které realizujeme. Protože jinak si je zhodnocujeme sami, ale tady jsme dostali nějakou vlastně zpětnou vazbu od odborníků v oblasti kariérového poradenství, která je pro nás velmi hodnotná.